Studenti, studenti. Heslo? Já ho neznám, a ty? Myslel jsem, že ty ho znáš. Co pak se ho prefekti nedozvídají předem? Ale jo, bylo to něco jako... A víš co, já nevím. Řekli nám hromadu věcí. Skvěle. Tak jak se tam dostaneme? Kdo nezná heslo, nesmí dovnitř. Jo, jasně. Tak pojď, najdeme někoho jiného z Nebelvíru a zeptáme se ho na heslo. Během prázdnin tu byl takový klid. Nikdo nebyl napaden, nikomu nebylo ublíženo a nikdo nezmizel. Ahoj, neznáš náhodou heslo do společenské místnosti? Mimbulus Mimbletonia. Správně. Splnil jsi mou prefektskou zkoušku. A teď padej prcku. Heslo? Mimbulus Mimbletonia. Správně. Studenti. Tak jsi ji tedy našel? Co jsem našel? Tu místnost, o které jsem ti řekla, hlupáčku. Je hned za tímhle obrazem. Oho, no toto, u všech děsů, čar a trapasů, co tady chceš, jelikož víru tvůj zjev mé oko uráží. Rád bych prošel do místnosti odměn. A kdyby na stromech rostla přání, štěstí by pak snadno bylo k mání. Jděte obtěžovat někoho jiného. Potřebuju heslo, abych mohl dovnitř. Co pak jsi mě neslyšel? Zmizte odsud. Můžeme odejít. Nebo tu můžeme zůstat, dokud se nevrátí Uršula. Uršula má ráda Harryho. Jsem si jistá, že kdyby jí Harry požádal, zůstala by tu napořád. Cože? Takže buď půjdeme dovnitř, nebo Harry požádá Uršulu, aby strašila tady. Navždy. Ty holčičko, ty máš obdivu hodně pomstychtivou náturu. Vstupte. A řekněte té ukňourané přízračnosti, aby se mi vyhýbala. Pokaždé, když objevíš něco nového, moje lahvička stěžkne. Ani nevíš, jaké máš štěstí, že portréty nemohou sesílat kletby. Same. Co kdyby jsi promluvil s tímto portrétem? Možná nám dovolí použít... Zdravím, vy hlídáte tajnou chodbu, vidíte? Jste velmi bystrý, Věru. Vaše dedukce je správná. Skutečně strážím takovou chodbu, avšak dovolím projít jen tomu, jehož mysl je toho hodná. Musím podstoupit zkoušku. Ovšemže, byl bych radosten, kdybyste mi pomohl v mém hledání znalostí. Vyhledejte havraspárského studenta prvního ročníku a odhalte, odkud pocházela Rowena Havraspárská. Snadný úkol, přesto však informativní. Hej, nevíš, odkud pocházela Rowena Havraspárská? No jasně, že jo. Rowena z Havraspáru pocházela z Rokle. Dobře, díky. Rowena Havraspárská pocházela z Rokle. Znamenitě, má víra v kolej Havraspáru je nadále nedotčena. Za své vynaložené úsilí si zasloužíte známku vynikající. Máte otevřenou cestu. Příště postačí, když řeknete studijní úspěch. Hlídáte nějakou tajnou chodbu? Moc ráda bych ti pomohla, ale mám velký hlad, děsně velikánský hlad. Pardon de moi. Potřebuju tedy znát nějaké heslo, abych mohl projít? Mám příliš velký hlad. Požádej Geffrda Abbota, to je ten portrét na dolním konci velkého schodiště, aby mi poslal jídlo a já ti pomohu. Jen trochu jídla, nějaké řízky, trochu kuřecího a hovězího a k tomu možná nějaké koláče, jen takovou svačinku. Mám takový hlad. Uvidím, co se dá dělat. Damara Doderidgeová by chtěla, abyste jí poslal nějaké jídlo. Ta holka se za chvíli nevejde do domu ani do rámu, jestli bude takhle pokračovat. Ale dobrá tedy, pověs jí, že se o to postarám. Díky. Jdeme do knihovny.
Mluvil jsem s ním. Říkal, že pro vás zajistí nějaké jídlo. Oh, zachránil jsi mi život. Prosím, můžeš použít mou chodbu. Příště jednoduše řekni, svíčková omáčka. Není tady tajná chodba. Ticho! Kdo je to? Harry Potter. Srdnatý chlapec. Avšak sem mohou vstoupit jen ti, kdo nosí barvy Mrzimoru, nebo znají heslo. Mrzimor? Dobrá. Ahoj, můžeš mi prozradit heslo k portrétu Gifforda Abbota? Říkal, že stačí, když pomůžu nějakému mrzimorskému studentovi. To bylo velice odvážné, jak si loni pomohl Cedricovi. Heslo je dračí vejce. Díky. Dračí vejce. Doslechl jsem se, že jste pomohl studentovi hrdé mrzimorské koleje. Zasloužíte si svou odměnu, pane Potre. Herdek, ty jsi ten oný Harry Potter. Mám o tobě všecko přečtené, šecičko. Noviny o tebe včil hodně píšu. Ano, akorát většina z toho není pravda. Že není, však je to tam všecko černé na bílém, ne? Tož to pak musí být pravda, ale povím ti, že už jsem dlouho žádné noviny neviděl. A mohl bych použít tu zkratku za vaším portrétem? Ale kdeže, ta je enem pro zaměstnance, tož možná bych tě aj pustil, ale musíl bys mi povědět, jaký je dnešní hlavní titulek v denním Věžcovi, souhlasíš? Wingardium Leviosa! Tragické úmrtí pracovníka ministerstva kouzel. Roderick Bout zemřel poté, co byl napaden rostlinou ďáblovo osidlo, která stála na jeho nočním stolku v nemocnici svatého Munga. Tragické úmrtí pracovníka ministerstva kouzel. Nudný den však. Tož dobrá heslo je, žádné zprávy jsou dobré zprávy. Žádné zprávy jsou dobré zprávy. Harry Potter, ty jsi magor však? Je všecko v pořádku? Nehlídáte náhodou zkratku? To ti neřeknu. Ne, dokud se dívá. To ne. Pořád sem zírá. Kdo? On. Tamten. Copak ho nevidíš? Já už se na něj nemůžu ani podívat. Můžu si od někoho půjčit sovu, prosím? Jaký to má smysl? Jaký to má vůbec smysl? Co to dělá? Co to má znamenat? Tohle je moje zeď. Ano, ano. To je směšné. Požádal jsem o místnost s výhledem. A teď mám tohle. Děkuju ti, děkuju. Je jedním z nich. Určitě k ním patří. Pojď dovnitř, rychle. Příště řekni z propadení škvoři. Z propadení škvozy! Sledují nás, všechny nás sledují! Ahoj, Hanach. Co pak děláš? Já musím přemýšlet, totiž pamatovat si. Ach jo, já to opakování nezvládám. No, s jedním předmětem ti můžeme pomoct. Budeme mít první setkání klubu obrany proti černé magii. Co? Setkání? Jenže Umbridgeová kluby zakázala. Uvidí, jak se scházíme. Propadnu u zkoušek NKU. Vyloučí mě. Všechny vyloučí. Ale neboj. Použijeme tajnou chodbu, kterou se všichni dostaneme na setkání. Vážně? A kde je? No to... to ti řeknu potom. Pojď, Harry. Nezlobte se, ale nevíte, kde může být tajná chodba, která vede odsud do sedmého patra. Ale jistě, že vím. Jsem strážcem této chodby. Výborně. A pustíte nás dovnitř. Děkuji vám, že jste ho sem přivedli. Mé heslo zní
hanebný darebák? Heslo? Hanebný darebák. Už zase vy? Není za vaším portrétem tajná chodba. A co je tobě potom, chlapečku? Nepatříš do Zmiozelu, proto nemůžeš dovnitř. Leda, že bys znal heslo samozřejmě. To neznám. To jsem si myslela. Ovšem můžeš se zkusit zeptat zmiozelských studentů. Oni ti jistě velice rádi pomohou. Máme hodinu lektvaru, přijdeme pozdě. Přijdeme včas, když použijeme tu tajnou chodbu poblíž vstupu do sklepení. Tudy se tam dostaneme co by dub. A znáš heslo? Jasně, to je ale smůla, že ho nezná nikdo, kdo není ze Zmiozelu. Oh, neblíží se tady někdo? Pamatuješ si to heslo? To víš, že jo, ale dávej pozor, aby nás nikdo neposlouchal, až půjdeme dovnitř. A jsme tady. Heslo? Zmiozelští jsou nadřazení. Vstupte, zmiozelští, a nezapomeňte být zlí na mudlovské šmejdy. Zmiozelští jsou nadřazení? Teď už nejsou, znám jejich vzácné heslo. Zmiozelští jsou nadřazení. Cože? Ha, nakonec zas tak nadřazení nejste, co? Zdravím vás, můžu použít vaši zkratku, prosím? Hledej muže tváří tří, co přinést mi jen on ví. Co to znamená? Incendio! Znáte heslo Percivala Prata? Zase si vymýšlí nějaké hádanky? Obávám se, že já ho neznám. Zkus se zeptat profesora Bazila Fronsaka. K moudrosti. Znáte heslo k chodbě za portrétem Percivala Prata? Stále zvídavý, pane Potre, to rád vidím. Nuže vaše objevná cesta nyní povede k pastýřce na odpočívadle ve druhém poschodí. Potřebuješ trénovat kouzelné formule. Můžeš si promluvit s profesorem Kratichnem. Znáte heslo Percivala Prata? Já? Ne, ne, kde pak? Ale pan Pahil Google v té síni poblíž viaduktu. To je portrét, který zná odpověď skoro na všechno. Znáte heslo k chodbě za portrétem Percivala Prata? Aha, no znal jsem ho. Tím chci říct, že jsem věděl, jaká je odpověď, ale teď ji neznám. Aha, mohl by si promluvit s portrétem Gifforda Abbotta úplně ve spodní části schodiště. Je to prýma chlápek. Znáte heslo Percivala Prata? To znamená ano, nebo ne? Jste na objevné výpravě, že? Dobrá, nesklamu vás. Toto heslo nedává smysl. To je to heslo, nikoli jeho popis. I když vlastně je to obojí, to je ale nesmysl, že? To ano, díky. Toto heslo nedává smysl. Řešení hádanky nese, odměna je jeho, zdá se. Otvírám ti teď svou bránu. Vstoupit a projít smíš v tu ránu. Promiňte, nehlídáte náhodou tajnou chodbu? Nehlídáte tajnou chodbu? Ano. Ano, hlídám.
ale heslo jsem neslyšel aspoň, už to bude asi 50 let. Ano, 50 let. Jestli neznáš někoho, kdo tudy procházel před 50 lety, nebude pro tebe moc lehké zjistit moje heslo. Brzy budou zase prázdniny. Uršulo, ty jsi v Bradavicích byla i před 50 lety, že jo? Ano, proč pak? Chceš si ze mě dělat legraci? Nechci. Rád bych se zeptal, jestli jsi někdy používala tajnou chorbu za Borisem Bezradným. Proč pak? Slibuješ, že mě budeš chodit navštěvovat, když ti povím jeho heslo? Ano, samozřejmě. Je to Poměnka? Doufám, že na mě nikdy nezapomeneš, Harry. To víš, že ne. Jak bych na ní mohl zapomenout? Skoro bez laviny. Zdravím. Je to heslo Poměnka? Svatá dobroto, víš co? Myslím, že je. Ano, ano, jak jsem mohl zapomenout na Poměnku. Tak počkej, co to teď vlastně mám udělat? Už to mám. Poměnka. Cože? O, ano, ano. Ahoj. Tuhle chodbu jsem oddaně střežil celé roky, víš? A ani jeden člověk tudy neprošel. A ani jeden člověk nezná heslo. No, když tedy nikdo nezná heslo, pak tudy nemůže nikdo projít. V Bradavicích tolik mudlovských šmejdů. Měli poslechnout Salazara z Miozela a nepouštět je sem. Řekneš mi teď to heslo? A ne, ne. Protože by nás někdo mohl slyšet. Myslíš, že se tě bojíme? Bacha, jde sem potrlý potr. Je takový cvok, protože tráví tolik času s mudlovskými šmejdy. Namysl na ně hůlkou. A je to. Všichni jsou pryč. Prosím, řekni mi to heslo, než se sem zase vrátí. Ano, dobrá. Je to volo futurus unus. Volo co? Chci být sám. Nezlobte se, můžu použít vaši zkratku, prosím? Ne, ne, jestli chceš použít zkratku, budeš se muset obrátit na mě. Chceš říct, že se bude muset zeptat mě? Ani jeden z vás nevíte, co říkáte. Můžu se zeptat vás všech? To bys mohl, ale k ničemu by ti to nebylo. Když se ti podaří zjistit, kde jsem, pustil bych tě dovnitř. Musím vás najít? Tak dobře. Promiňte, našel jsem vás? Ty jsi nás našel, takže jestli nás chceš vidět, stačí projít tudy. A zapamatuj si heslo. Dvě hlavy víc ví. Tři hlavy. Proč mě pořád vynecháváte? Tři hlavy víc ví. Zdá se to logické, že?